Vítejte u podcastu Člověka v tísni. Já jsem Kristýna Nováková a tohle je Mimozorné pole. Povodně, tajfuny, sucha nebo naopak extrémní zimy. Klimatická změna se na planetě sice děje plíživě, poslední dobou o sobě ale dává čím dál častěji vědět. Člověk v tísni pomáhá lidem se s jejími dopady vyrovnávat, a to po celém světě. Pomáhá ale také připravit na vše, co nás ještě teprve čeká. V dnešním dílu vítám Honzu Svitálka, interního poradce Člověka v tísni pro zemědělství a přírodní zdroje, který je aktuálně v Turecku, a Magdalenu Davis, vedoucí klimatických programů Člověka v tísni. Můžeme ještě planetu zachránit? Já si myslím, že rozhodně můžeme ještě planetu zachránit. A shodou okolností, já jsem vlastně nedávno se účastnila klimatické konference takzvané COP21 v Dubaji, kde se vlastně nejednalo o nič menším než o tom, jak je možné planetu zachránit z hlediska klimatické změny. A myslím si, že ty výsledky ukazují, že přece jenom to mínění té mezinárodní komunity se mění a že nám dává naději, že planetu, respektive nás jako lidi, protože planeta se vždycky poradí, ale že nás jako lidi a společně s námi i řadu jiných dalších bytostí ještě zachránit možná lze. Mohla bys popsat, o jakou konferenci se přesně jedná a kdo na ní vůbec jedná? Tahle konference vychází z původní úmluvy o ochraně klimatu OSN z roku 1992, kterou tehdy podepsalo přes 150 států. A od té doby se uskutečňují každý rok ty takzvané COPy, to znamená Conference of Parties, které jsou označené číslem, takže tohoto byla číslo 28, která se uskutečnila v prosinci 2023 v Dubaji ve Spojených arabských emirátech. A této konference se účastní široké spektrum různých organizací, ale zejména je to konference, na které se vyjednávají dobrovolné, a to musím zdůraznit, dobrovolné závazky těch zemí, které v té rámcové úmluvě jsou, jaké vlastně klimatické závazky budou dodržovat do nějakých konkrétních datumů nebo cílů. Takže tam běží jednak ta mezinárodní vyjednávání mezi jednotlivými vládními vyjednavači a pak tam běží řada dalších programů, jak pro neziskové organizace, tak pro výzkumné organizace. Pak tam probíhá řada prezentací vlastně od států, zemí, které jsou postižené klimatem. To znamená, že prezentují vlastně, jaké programy probíhají přímo v jejich zemích, čím se zabývají. Je tam řada prezentací různých firm, které nabízejí jak svoje programy nebo produkty. Takže to spektrum je velmi široké. Já, když jsem se dívala na to, jaká je nabídka toho programu, tak tam každých 15 minut na té konferenci, každou půl hodinu na té konferenci probíhá zhruba 15 paralelních akcí. Ty jsi psala takový deníček z toho, který je k přečtení na webu Člověka v tísni. Určitě doporučuji pro všechny, kdo si chtějí udělat takovou představu, jak vypadá jeden den na takové konferenci. A když o tom mluvíš, tak se mi nabízí taková otázka, jestli to vlastně není trochu kontraproduktivní, jestli když se tam děje každých 15 minut něco, dá se vůbec něco vyjednat na takové konferenci? Tak jednak je důležité říct, že samozřejmě ta rozhodnutí se dělají za zavřenými dveřmi těch vládních delegací, nikoli na těch akcích, které jsou otevřené těm neziskovým organizacím nebo biznisům a dalším organizacím. Myslím si, že to určitě musí mít nějakou hranici. To znamená, ten COP, který teď proběhl v Dubaji, byl největší v historii. Bylo tam něco, se odhaduje mezi 65 a 97 tisíci účastníky, což je skutečně obrovské číslo. A myslím si, že ten další COP bude určitě menší. Takže můžeme debatovat o tom, kolik účastníků a účastnic je udržitelné z hlediska mnoha různých pozic na udržitelnost, to znamená přepravu, ubytování a spotřeba na takové akci, ale i samozřejmě efektivita nějakých vyjednávání. Na druhou stranu, ty vládní delegace zůstávají pořád stejné, takže těch se to netýká, spíš se to týká těch ostatních hráčů a tam zase vidím za sebe velkou příležitost pro informovanost, protože myslím si, že komunikace ohledně změny klimatu a všech dalších témat, jsou s ní spojená, pořád ještě drhne. A
Někde samozřejmě více, někde méně. Když se podíváme na Evropu jako celek, tak vlastně Evropa je vnímaná jako velký lídr. Ale když se potom podíváme do Evropy na jednotlivé státy, tak samozřejmě vidíme, že ty rozdíly jsou obrovské. Jsou skutečně státy, které se chovají jako lídři a jsou potom státy, které se spíše vezou na chvostě a bohužel mezi ně patří do velké míry Česká republika. Jak velké slovo má Člověk v tísni, potažmo jak velké slovo má Česko? Člověk v tísni je nezisková organizace, která stejně jako všechny ostatní neziskové organizace se těchto konferencí zúčastní jako pozorovatelé. To znamená, nemají žádnou konkrétní přímou roli ve vyjednáváních. Na druhou stranu, tím, že jsou pozorovatelé, tak neziskové organizace mohou takzvaně dohlížet na to, jak ty vyjednávání probíhají a mohou třeba upozorňovat na to, když se jim nějaká část nelíbí, není dostatečně ambiciózní nebo realistická, a mohou o ní referovat. To znamená, že přispívají tomu transparentnímu procesu, který kdyby se odehrával celý za zavřenými dveřmi, tak si myslím, že by to bylo mnohem složitější. Co přesně je teď největším klimatickým problémem? Dá se to tak vůbec říct? To bych rozhodně nevybral jeden jediný problém. Jestli je to sucho, nebo jestli je to zima, nebo jestli je to teplo, povodně, jestli jsou to hurikány, jestli jsou to kobylky, které letí Afrikou. A mnohé studie dokazují, že je to i třeba důsledkem klimatické změny, že víc kobylek lítá Afrikou a žere úrodu. Ty efekty jsou opravdu mnohé. A my i víme, že vlastně ty problémy, které přináší klimatická změna, nejsou úplně nové. Jenom se mění. Někde jsou horší, někde jsou častější. A jak je lidí víc, jak přírody ubývá, jak krajina je tam čím dál tím hůř z různých důvodů, tak i ta klimatická změna, která se zhoršuje a přináší větší dopady těch normálních problémů, se projevuje jako zásadní angro v globále. Ale zároveň, když se podívám na naše práce jako Člověka v tísni, a nejenom v Čechách, ale hodně ve světě, dneska pracujeme už ve 40 zemích, z toho humanitárně rozvoje pracujeme minimálně v 25, v 26, tak my jsme se s většinou těch problémů, ne nějakým tím největším problémem, ale s většinou těch problémů, které jsem citoval, setkali. Naše mise na Filipínách začala po hurikánu. Tam se zastavím, protože to je krásný příklad, který často cituji. Dlouhodobě na Filipínu, na východě Filipín, se pěstovaly kokosové palmy, protože lidé věřili, že to je to, co přežije veškerý hurikány, které tam můžou přijít. Přišel Haiyan, který nikdo nikdy nečekal v takové síle, že jim oholil polovinu ostrovu a celé slavné odolné zemědělství, připravené na klimatickou změnu, bylo to tam. No a tak jsme tam i jako Člověk tísni začali pracovat, ale takové ty běžnější problémy, jako je sucho v Africe, jako je neúroda, jako je povodně, a to povodně se věnujeme po léta na mnoha místech, a to jak z humanitární práci, kdy se snažíme pomoct lidem, kteří jsou zasaženi povodněmi, tak v té preventivní, že vlastně dlouhodobě pracujeme na systémech s obyvatelstvem, s úřady a podobně na to, aby lidi byli připraveni na povodně a jim podobné katastrofy. My si to pamatujeme u nás v Čechách, kdy Člověk v tísni pomáhal mnohokrát po povodních. A následně jsme měli dlouhodobé programy, které pracovaly na krajinotvorbě, protipovodních opatření. S místními úřady potom připravovali, jak se starat o krajinu právě proto, aby lidi byli připraveni na povodně. To je vlastně v práci menším, ale dneska už se můžeme podívat zpátky, kdy například v Kambodži jsme pomohli za poslední 10 let založit early warning systém včasného varování, který vlastně de facto spolu s místními úřady, telekomunikačními systémy a spoustu zajímavých krabiček, které jsme rozeseli po Ukrajině, vlastně dává pomoc státu včasně reagovat na povodně v celém povodí řeky Mekong. Tak si dokážete představit, jaký to vlastně je program, který máme. Je to jeden z našich nejdelších programů klimatických. A dalo by se říct, je to povodeň. Abych řekl, povodeň, sucho a všechny ty problémy. To je klimatická změna. Ty jsi byl v mnoha nejen afrických zemích. Co přesně jsi tam viděl? Ty jsi zmínil ten příklad s těmi kokosovými palmami. Je něco takového, co bys mohl zmínit i o jiných zemích? Něco, co třeba se nám právě hůře představí nebo o čem třeba my nevíme?
Já jsem měl možnost pracovat převážně v Africe. Když zaplať pánbu, jsem měl možnost projet i ty ostatní regiony, kde člověk tísně pracuje, ale já dělám zemědělského konzultanta primárně, takže já objíždím farmáře a bavíme se o problémech, které zajímají hlavně farmáře. A jako bod číslo jedna, a tak, jak to po posledních 10-20 let zvláště rozvoje práce bylo, to se řešil hlad. Podvýživa, to byly ty témata, které nás vždycky zajímaly. Odlesnění, ničení krajiny, ať už právě z různých ekologických, klimatických příčin, anebo protože jednoduše lidi neuměli se uživit líp, tak káceli, ničili kolem sebe jenom proto, aby se uživili. Takže to jsou také ty klasické rozvojové problémy, které de facto řešíme na všech projektech. Odlesnění zemědělství a udržitelné zemědělství jsme řešili v Kongu, v Etiopii, v Angole, aktuálně v Zambii. Když máme citovat jenom třeba tu Afriku, nejdéle jsme třeba pracovali na zalesňovacích projektech v Etiopii, což je vlastně zajímavý i pro českého diváka, protože tam to hodně sponzoruje i česká vláda, Česká rozvojová agentura, kde vlastně už 15 let pracujeme na zalesňování, krajinotvorbě a podobně. Ale právě když říkám, to, co je nejvíc vidět a čemu jsme se věnovali, je právě ta neviditelná věc. Je to ta podvýživa, je to ten boj proti hladu, který de facto je ovlivněn právě ekologickou stabilitou. Je to posledních třeba 6-7 let. I naše strategie pro práci v zahraničí Člověka v tísni se jmenovala Sustainable Livelihoods and Environment. To znamená udržitelná obživa v nějaké rovnováze s udržitelným ochranou životního prostředí a udržováním přírodních zdrojů, aby lidi si nepodřezávali větev sami pod sebou. A ještě jednou se vrátím k tomu, jak jsi říkala, co jsem viděl. Dřív se říkalo vždycky, že nutrition, špatná výživa, podvýživa a hlad jsou ty věci, které vidět vůbec nejsou. To, co ale je vidět, právě zničená krajina, odlesnění a tak podobně. Jde to ale ruku v ruce. Všechny ty problémy v současnosti opravdu rámcuje nejintenzivněji právě klimatická změna. A proto všechno i v rámci mezinárodní spolupráce, rozvojové spolupráce, které Člověk v tísni dělá, se orientujeme a směřujeme k tomu, aby vlastně naše aktivity zohledňovaly klimatickou změnu a dopady na lidi, se kterými pracujeme. Dneska už žijeme ve světě, kdy udržitelnost není jen to důležité, ale právě odolnost, rezilience je to, čím se vlastně zabýváme, aby to, čeho dosáhneme, nepřišlo s klimatickou změnou a dalšími environmentálními problémy vníveč. Aby když přijdou problémy, které jsme dříve nepočítali a které můžeme tušit do budoucna, tak aby ty problémy nezničily to, o co se celou dobu snažíme v rozvojové práci. Myslím, že právě v rozvojových zemích jsou někdy velmi dobře demonstrovatelné ty principy i zároveň řešení, třeba, která jsou blízká v přírodě. Možná bych Honza mohl popsat vlastně svoji praxi třeba z hlediska pomoci právě v zemích, kde docházelo k přílišnému odlesňování, protože místní lidé měli třeba velmi malý přístup k elektřině, to znamená pálení dřeví bylo jediný způsob, jak si mohli uvařit večeři, a tam vlastně probíhají nějaké konkrétní projekty, které si myslím, že i pro českého posluchače jsou velmi zajímavé, jsou velmi snadno pochopitelné, jestli by si možná Honzo mohl říct nějaký příklad. Já už jsem to trochu nakousnul ve své úvodní přednášce, ale je to právě i jedna z nejzajímavějších programů nebo přístupů, který jsme implementovali hlavně třeba v Etiopii, což je právě udržitelná krajina, udržitelná správa krajiny a tak podobně. Zemědělská krajina, která de facto už dávno nahradila tu původní krajinu netknutou. My si představujeme třeba zrovna Afriku jako divokou zemi. Není to divoká země, je to de facto plně kulturní krajina, kde žije spousta lidí, kteří se snaží nějak uživit. To znamená, že to zemědělská krajina odlesněná, trpící erozí, která ztratila už dávno všechny zvířata a na mnoha místech i prostě svoji krásu. To jsou právě ty úžasné místa, kterými objíždíme, ne ty hezké části. Jsou to právě ty odlesněný a zničený. A tam jsme dlouhodobě pracovali s místními úřadama a komunitami pro to, aby se naučili, jak s krajinou pracovat a jak na ní reagovat. A ona se ukazuje,
že pracovat právě na kapacitách místních lidí a komunit a úřadů je daleko důležitější, než technicky opravdu něco řešit. Ale já jako zemědělský inženýr prostě jsem se za ta léta daleko víc začal soustředit na to, že není důležité najít skvělé technické řešení. Je mnoho agronomů, kteří by mohli dát spoustu chytrých řešení, ale důležité je, aby lidi, místní komunity a místní úřady pochopili, jak se k tomu kýženému stavu dostanou. A proto gro naší práce v zahraničí je právě kapacitace, školení, práce a zpřístupňování těch řešení místním lidem, tak aby místní odborníci byli schopni s místníma komunitama ty věci prakticky uvádět do praxe. A ejhle, ono se ukazuje, že ani u nás v Čechách není problém, že bychom nevěděli, jak technicky problémy řešit, jak se technicky připravit na klimatickou změnu. My vlastně víme docela velice dobře, jak to udělat. Jenom se k tomu nemůžeme prokousat přes naše regulace, přes naši politiku, přes naše různé názorové proudy. A přesto, že vlastně nemůžeme dost rychle se sednout za jeden stůl a najít ty technické řešení, které by nikomu nešlapal na kuří oka. Takže občas to není jenom o inženýrství, ale hlavně je to o tom, že to musí být v jednom balíčku s tím, že lidi musí chápat, co se děje a proč co dělat. Ta řešení, o kterých ty mluvíš, je to něco, co se vymyslelo třeba před 10-15 lety a teď se to už jenom aplikuje neustále dokola? Nebo je to, ta situace se natolik zhoršuje, že je to vlastně výzva pořád vymýšlet ta nová a nová řešení, aby se to na tu ještě zhoršující se situaci vlastně aplikovalo? Já tady použiju terminus technicus, který teďka zní hodně i na kopu a podobně. Nature-based solution, to znamená, nebo biologická řešení a podobně. Všichni vlastně vymýšlejí, jak udělat, když zůstanou u svého tématu zemědělství nebo envirokrajinotvorby a podobně, necháme stranou adaptaci měst a městského prostředí a podobně. Ve výsledku je to takový nový trendy slovo, který vlastně říká, musíme to udělat tak, aby se pod tím nezhroutila příroda. Dá se to popsat spoustu jinýma sofistikovanýma způsoby, ale ve výsledku pojďme dělat to, co by normálně příroda snesla tam, kde děláme to, co děláme. Neexistuje jedno řešení všude na celém světě. Ekologie je zajímavá hlavně tím, že prostě věci jsou jinak v každém regionu, v každém místě, v každé zemi. To znamená, že my musíme hledat ty místní řešení, které jsou ideálně takzvaně nature-based, to znamená, že jsou respektující k přírodě. No a teďka je to nový, je to starý, je to vlastně strašně starý, jenom si to musíme připomínat v nových kontextech. Řadou projektů, které se týkají udržitelnosti krajiny, zadržování vody v krajině například a její robustnost vůči té pokračující klimatické změně, tak řešíme vlastně v rámci projektu Člověka v tísni i v České republice, zejména teda na Moravě, na jižní Moravě, která je hodně exponovaná jednak kombinací špatného hospodaření a jednak právě poměrně postupující klimatické změny. A jeden z těch háčků, třeba, o který tady zmínil i Honza, co se týče té lokalizace, je problematika dotací. Protože dotace jsou stanovované obecně pro Evropskou unii s nějakou intervencí členských států, ale jak se ukazuje, tak prostě nejenom v zemědělství je potřeba hledat ta lokální řešení. A je to jedna z věcí, které se vlastně věnuje Člověk v tísni a bude se jí věnovat v budoucích letech. My teďka začínáme akorát nový program, který bude pracovat se zemědělci a s novým školením zemědělských poradců a který bude vyloženě se snažit propojovat zemědělce navzájem a pomáhat jim stanovovat konkrétní plány pro jejich specifickou situaci, pro jejich půdu, jejich stupeň eroze a tak dále. To znamená vlastně jim přiblížit ta přírodě blízká opatření, o kterých mluvil Honza, na té jejich lokální úrovni, tak aby to pro ně dávalo smysl i v kombinaci s těmi dotacemi. Mně se třeba moc líbí ten projekt, který běžel dlouhodobě jak v
v Africe, tak v jihovýchodní Asii. A je to vlastně projekt pro země, kde lidé mají velmi nízký přístup k elektrické energii. Někdy je to třeba prostě 3% veškeré populace. Dochází tam k odlesňování kvůli využívání vlastně tepla. A příklad takzvaných rodinných bioplynáren, kde vlastně rodiny, které dříve musely kácet vlastně stromy a používat to dříví, tak teď vlastně díky tomu, že mají nějaké domácí zvířata, tak mohou využívat bioplyn, který se produkuje tím, že se shromažďuje trust těch zvířat a pak vlastně se jímá ten uvolněný biometan, na kterém ty rodiny vaří, svítí si s ním a zároveň tím vlastně dochází k tomu, že ten digestát se může použít jako hnojivo pro jejich zahrady a políčka a zároveň tím předcházejí tomu kácení. Je to hodně zjednodušený koncept, v každém tom území to funguje maličko jinak, ale vlastně je to velmi dobrý koncept, na kterém se dá vyjádřit, že mnoho věcí, které vnímáme jako odpad, ve skutečnosti mohou být zdrojem. A že je možné skutečně do velké míry tu spotřebu navázat do, pokud ne do perfektního cyklu, tak alespoň částečně do nějakého cyklu, ve kterém využíváme mnohem lépe svoje zdroje, než je využíváme doteď. Business development, ekonomika je i vlastně to, co je součástí našeho slavného klimatického pilíře. Protože konec konců právě udržitelnost a ekonomická udržitelnost prostě jde ruku v ruce s tou environmentální a lidi se budou schopni uživit jedině tehdy, když budou fungovat i s nějakým stabilním příjmem. No a když to budou dělat zeleným způsobem, a ne nezeleným způsobem, tím lépe. Protože ono konec konců i v zemědělství nebo kdekoliv jinde založí biznis na tom, že bez limitů konzumují všechno kolem sebe, to není ten směr, kterým jsme chtěli jít. Pokud vás dnešní díl zaujal, nezapomeňte si poslechnout také další epizody podcastu Mimozorné pole. Kromě dalších témat souvisících s klimatickou změnou, v nich probíráme ale i lidská práva, vzdělání nebo třeba chudobu v Česku. A aby vám nic neuniklo, sledujte Člověka v tísni i na sociálních sítích a zapněte si upozornění na novou epizodu ve vaší oblíbené podcastové aplikaci. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu.